Na Instagramu jsem viděla tenhle virální recept na domácí kebab a musela jsem ho hned vyzkoušet. Protože se mi to fakt povedlo, tak jsem si to rovnou natočila, abych vám to mohla sdílet, protože to musíte vyzkoušet. Já jsem chtěla takovou odlehčenější verzi, takže jsem použila mletý kuřecí, ale můžete použít klidně i vepřový nebo nějaký jiný mletý maso. Začala jsem tím, že jsem umixovala cibulku s kořením. Co jsem tam dala přesně, tak vám napíšu do popisku. Pak jsem k tomu přidala maso a ještě jsem to pomixovala celý dohromady. Takhle nějak to má vypadat a teď ten největší fígl. Vezmete si pečící papír a maso dáte do prostřed. Dejte trošku víc, než dávám já jsem pak musela přidat, tohle bylo málo. Klidně to maso rozdělte na třetiny, mně to vyšlo na 3 pečící papíry. Pak to rozválíš válečkem na tenkou vrstvu a zamotáš. Takže takhle jsem udělala celkem 3 takové rolky a dala jsem péct do horkozdušné fritézy, ale klidně to můžete dát i do trouby, jenom tam se to bude dělat asi díl. Než se mi to udělalo, tak jsem si udělala domácí česnekovou majonézu. Tu si taky musím pochválit, ta se mi moc povedla. Připravila jsem tortillu s majonézou se zeleninou, co jsem doma našla. Když jsem mi dala maso, tak to fakt hezky vonilo. Vypekla se prostě taková hezká placička, tu jsem natrhala a dala jsem ji na tortilu. Koukněte na to, to vypadá úplně výborně. Navrch jsem dala ještě česnekovou majonézu, protože česneku není nikdy dost. Zabalila, opekla jsem to ještě na pánvi a hotovo. Tenhle recept si uložte, vyzkoušejte a napište mi, co na to říkáte.